Já jsem Petr Balcar, hraji pod přezdívkou Enigma, je mi 16 let, jsem z Mackovic a hraju za tým Entropic. Hearthstone mi ukázal kamarád a od té doby je to moje nejoblíbenější hra. Baví mě hlavně kvůli tomu, že je to karetní hra a mojeho protivníka můžu obelstit tím, že jsem chytřejší a bystřejší než on a můžu ovlivnit hodně faktorů, hlavně třeba pomocí stavění balíčků. Už předtím jsem zkoušel nějaké jiné hry, třeba střílečky nebo FPS a hrával jsem to vždycky s kamarády, ale nikdy jsem v těch hrách nebyl příliš dobrý, takže jsem potom zkusil Hearthstone a jako solová hra mě to víc zaujalo. Když udělám chybu, tak ta chyba neovlivní moje spoluhráče. Takže já na té chybě můžu zapracovat, můžu ji zlepšit a je to pod mojí kontrolou. Zatímco když v týmové hře udělá chybu nějaký můj spoluhráč, tak já vím, že není moc, co můžu udělat, aby jsem tu chybu napravil. Takže každý sám za sebe. Tak moje první zkušenost v turnajích byla, když jsem si zkusil jeden MČR Night Cup a hned za začátku se mi hodně dařilo, potkal jsem tam velké hráče, hodně známé, které jsem porazil docela poměrně jednoduše a turnaj jsem nakonec i vyhrál a od té doby jsem měl hrozně velkou motivaci se zlepšovat a snažit se dál. Hrát s Falem v Entropicu pro mě znamená určitě hodně, protože je to nejlepší hráč v České republice, teda aspoň podle mého názoru, a určitě jeden z nejlepších hráčů na celém světě. Nejvíc si cením toho, že spolu můžeme trénovat, můžeme spolu sdílet nějaké data z her, které jsme hráli. Vždycky, když potřebuju pomoc s balíčkama na turnaj, tak mě Fáli pomůže. Moment v kariéře, na který nikdy nezapomenu, bude určitě ten moment, když jsem se kvalifikoval na Masters Tour Seoul a stalo se to vlastně tak, že jednou jsem zapomněl se přihlásit na sklizeň, na kterou jsem se snažil dostat vlastně 3 měsíce a potom jsem se zapomněl přihlásit a řekl jsem si, já nepotřebuju hrát tady na českých turnajích, já půjdu vyhrát něco velkého a podařilo se mě kvalifikovat vlastně do Koreji. Jednou večer jsem si řekl, že si zkusím jednu kvalifikaci a bylo to zrovna ještě před nějakýma velkýma změnama. Vybral jsem perfektní balíček na turnaj a celkově jsem hrál, turnaj byl hrozně dlouhý, takže asi 10 hodin jsem hrál. Hrál jsem skoro celou noc, v posteli jsem tam hrál na mobilu a nakonec jsem se dostal do finále a podařilo se mi to vyhrát a viděl jsem, že moje kariéra se od té doby změnila. Myslím si, že za můj úspěch může hlavně to, že jsem byl hodně motivovaný a že jsem se hodně soustředil a chtěl jsem se kvalifikovat dál a zahrát si s těma nejlepšíma hráčema v celém světě. Nejvíce obávám toho, že když hraju třeba před diváky, takže udělám nějakou velkou chybu a že by jsem zklamal sám sebe a veškerou moji přípravu, kterou do nějakého velkého turnaje dám. Nějaký tlak určitě pociťuji, ale je důležité, když hraji, být uvolněný a snažit se soustředit jenom na tu hru a ne na nic jiného. Někdy, když hraju velký turnaj a třeba se mi něco nepovede, tak o sobě určitě pochybuji, ale myslím, že vlastně z těch chyb se můžu poučit a je důležité se vrátit zpátky k té hře, projít si, co jsem mohl udělat líp, jestli jsem se mohl líp připravit a podobně. Snažím se myslet na to, že když prohraji nebo když se mi něco nepodaří, tak ve skutečnosti se nic neděje a můžu to zkusit vždycky znovu. Můj nejvyšší cíl je vyhrát jeden z největších turnajů, které momentálně v Hearthstoneu jsou, a to je Masters Tour. A ta výhra by znamenala kvalifikaci do Hearthstoneové ligy Grandmasters, která je nejprestižnější ligou pro nejlepší hráče celého světa. Rozhodl jsem se vstoupit do Entropicu,
Hlavně kvůli tomu, že to byla nejprestižnější a nejprofesionálnější organizace, která v Česku je. Entropic má podobnou vizi jako já a to je být nejlepší. Kdyby Entropic byl člověk a můj kamarád, no tak to by se moc nezměnilo, protože Entropic je už můj kamarád. This is our world, tohle je náš svět.